Počkejte, musíme pauznout playlist. Protože... Lidi, musí být úplně ticho. A když budeme úplně potichu, když budeme úplně potichu, tak otevřeme nůž. OK? Musí být úplně ticho. Vůbec nepište do chatu. Nic nepište do chatu a bude úplně ticho a otevřeme nůž. OK. Začíná to líp než minule. Nebojte lidi. Jenom vůbec nepište. Vůbec nesmíte psát nic do chatu. A otevřeme nůž. Uvidíte, budeme celý stream budeme potichu a jenom budeme otvírat bedny. Pšt. Nevadí. Otevřeme ji za chvíli. Furt je to lepší než minule. Pokud si pamatujete, minule jsme otevřeli 10 a nebyla tam ani jedna modrá. Teda ani jedna jiná než modrá. Musíme potichu lidi. Když budeme potichu, otevřeme nůž. Nebo MP7. OK. OK. V pohodě lidi. Nevadí. Budeme potichu. Já nebudu nic říkat. Stále máme ještě 5 nožů a je to tichý unboxing. Silent unboxing. Opět fialová zbraň. Bomba. Bomba. A teď bych poprosil nůž. Děkuji ti. Nevadí. Statrakový dual beretky. Tak je to možnost, že jo. OK. A nepište do chatu. Lidi, pšt. Nepsať. A teď otevřeme nůž. Tolik fialových, já jsem trefil modrou. Já si nic dělat. Takový je život. OK, tak 9. Teď máme poslední bednu, kde bude určitě nůž. Tady ten nůž bude určitě. Pojďme. A nebo taky ne. OK. Lidi, úplně ticho v chatu. A já věřím, že to dáme. Musí úplně ticho v chatu. Otevřeme nůž. Já tomu věřím, ale musí úplně ticho. Tohle není úplně dobrý. Ne, hudba nemůže být. Lidi, nemůže být hudba. Musí úplně ticho. Tady ty 2 poslední bedny jsou šťastný. Protože jsou poslední. Jsou ty nejšťastnější bedny, které máme. Lidi, i vy, co tam píšete ticho, tak nejste ticho. Stačí, když budete ticho a nebudete psát. Úplně pšt, pšt. A otevřeme nůž. Společně otevřeme nůž. OK.
OK. Nebojte. Když budeme všichni potichu, tak otevřeme nůž. Stůj! Stůj! OK, beru to. Tohle beru. OK. Je to levný, tohle je mega levný. Ale lepší jak nic. Ale je to 16 eur. OK. OK. A nezaplatí nám to vůbec nic z toho, co jsme tady otevřeli. Takže lidi, nejsem si úplně spokojený. Není to úplně dobrý. Není dobrý, není levný. Chápete, tohle vypo nikdy nebude drahý. To je prostě růžový, není červený, nikdy nebude drahý. Pojďme otevřít nůž. A nebo to AKčko, nebo tu M4. Ale nejlepší byl nůž. OK, fialová. Furt lepší jak modrá. Škoda. Škoda lidi, a už to vypadalo, že by to tam mohlo být. A nic. Chceme nůž. Nůž. Když budete všichni potichu. Všichni spam kapa 123 do chatu. Myslíš, že nám to pomůže? Dudy, jestli mi padne nůž, tak ti ho dám. OK? Jestli teďka všichni budou spamovat kapa, 1, 2, 3 a padne mi nůž, tak ti ho dám. OK? OK? Sleduj. Vůbec nic. Nepomohlo to. Nepomohlo to, nepište, nespamujte. Telefon. Čau. A už jenom 2 bedny a můžu skončit stream. No, ale v pohodě, ty... Já jsem ještě nejedl. OK. A co jsi objednal? No dobře, OK, tak to bude za pár minut. Mám poslední bednu. Dobrý, čau. Čau. OK. OK. Poslední bedna. Poslední bedna. Ludivě za predaní, já chci nůž, jde. OK, netextíku. Netextíku, pro tebe, že jste na... Tady někdo koupil bedny. Omylem. Nebudu si, hele, štěstí mi přinesl, že jsem se nedíval. Otočím se. Prdele. Prosím ještě nějakou zubedničku, pane krále, můj kamarádce.
Já jsem ani nechci, že se to otevřelo. To bylo špatný. Nebudu se dívat. Pojď! A je tam nůž, prosím! Ne! A ta brokovnice mohla tam jít. Musíš se modlit, to asi ne. Projel nůž. Neprojel. Co píšete? Neprojel tam nůž. Neprojel. Tak nic lidi. Ne. OK, první vedná je moje. 5-7! Stůj! Stůj! Yes. OK. A druhá je tvoje, ne, taxíku. Když tam bude nůž, tak je tvůj. Vůbec nic. Netexík. Prosím, spam do chatu příkaz, Netexík. netexi. What? What? Já jsem to neviděl. Kolik stojí ten Galil? Stojí vůbec nic. Stojí vůbec nic. Ok, ale máme Galila. Škoda. Škoda lidi, a už to vypadalo, že by to tam mohlo být. A nic. Chceme nůž. Nůž. Když budete všichni potichu. Všichni spam kapa 123 do chatu. Myslíš, že nám to pomůže? Dudy, jestli mi padne nůž, tak ti ho dám. OK? Jestli teďka všichni budou spamovat kapa, 1, 2, 3 a padne mi nůž, tak ti ho dám. OK? OK? Sleduj. Vůbec nic. Nepomohlo to. Nepomohlo to, nepište, nespamujte. Telefon. Čau. A... Počkejte, musíme pauznout playlist. Protože... Musí být úplně ticho. A když budeme úplně potichu, když budeme úplně potichu, tak otevřeme nůž. OK? Musí být úplně ticho. Vůbec nepište do chatu.
Nic nepište do chatu a bude úplně ticho a otevřeme nůž. OK. Začíná to líp než minule. Nebojte lidi. Jenom vůbec nepište. Vůbec nesmíte psát nic do chatu. A otevřeme nůž. Uvidíte, budeme celý stream budeme potichu a jenom budeme otvírat bedny. Pšt. Nevadí. Otevřeme ji za chvíli. Furt je to lepší než minule. Pokud si pamatujete, minule jsme otevřeli 10 a nebyla tam ani jedna modrá. Teda ani jedna jiná než modrá. Musíme potichu lidi. Když budeme potichu, otevřeme nůž. Nebo MP7. OK. OK. V pohodě lidi. Nevadí. Budeme potichu. Já nebudu nic říkat. Stále máme ještě 5 nožů a je to tichý unboxing. Silent unboxing. Opět fialová zbraň. Bomba. Bomba. A teď bych poprosil nůž. Děkuji ti. Nevadí. Statrakový dual beretky. Tak je to možnost, že jo. OK. A nepište do chatu. Lidi, pšt. Nepsať. A teď otevřeme nůž. Tolik fial. OK. OK. Nebojte. Když budeme všichni potichu, tak otevřeme nůž. Stůj! Stůj! OK, beru to. Tohle beru. OK. Je to levný. Tohle je mega levný. Ale lepší jak nic. Ale je to 16 eur. OK. OK. A nezaplatí nám to vůbec nic z toho, co jsme tady otevřeli. Takže lidi, nejsem si úplně spokojený. Není to úplně dobrý. Není dobrý, není levný. Chápete, tohle vypo nikdy nebude drahý. To je prostě růžový, není červený, nikdy nebude drahý. Pojďme otevřít nůž. A nebo to AKčko, nebo tu M4. Ale nejlepší byl nůž. OK, fialová. Furt lepší jak modrá. To bych já jsem trefil modrou. No, já si nic dělat. Takový je život. OK, tak 9. Teď máme poslední bednu, kde bude určitě nůž. Tady ten nůž bude určitě. Pojďme. A nebo taky ne.
OK. Lidi, úplně ticho v chatu. A já věřím, že to dáme. Musí úplně ticho v chatu. Otevřeme nůž. Já tomu věřím, ale musí úplně ticho. Tohle není úplně dobrý. Ne, hudba nemůže být. Lidi, nemůže být hudba. Musí úplně ticho. Tady ty dvě poslední bedny jsou šťastný. Protože jsou poslední. Jsou ty nejšťastnější bedny, které máme. Lidi, i vy, co tam píšete ticho, tak nejste ticho. Stačí, když budete ticho a nebudete psát. Úplně pšt, pšt. A otevřeme nůž. Společně otevřeme nůž.